protože ten lavor je poměrně hluboký, tak na to použiju křemičitý písek, protože kdybych použil rovnou substrát, tak mi stejně znova bude padat. Takže já použiju křemičitý písek, ten oseju a přetáhnu to znova válcem. Ale abych dokázal dobře vyrovnat ten lavor, tak k tomu budu potřebovat jednu věc. Nivelační hrábě. A mám tady dva rozměry. Jedny jsou kratší, pozinkový, jedny jsou delší, nerezový. Ty delší lépe drží rovinu, dost řečí a jdem se do toho pustit. Hotovo. Tak, tady na tom kousku se mi podařilo vyřešit dva problémy najednou a to jenom díky tomu, že jsem měl k dispozici, jak jsem říkal, ty základní prostředky, které by měl mít každý trávníkář. Já se často setkávám s názorem, nebo vidím, jak to tam probíhá, ty diskuze, půjčte si to, stojí to tolik a tolik. Já bych na každýho tady apeloval, za těch pár stovek, co si to půjčíte, si to raději kupte. Kupte si do ulice jeden válec a budete spokojený. Je to fakt věc, kterou budete používat pravidelně. Není to pouze na založení trávníků, je to na každoroční opravy. Bude se vám to hodit. Stejně tak ty nivelační hrábě. Než abyste to tahali nějakým způsobem prknem. Opravdu ta cena je vynikající. Stojí to pár stovek. Vřele to doporučuju. Kupte si to. Budete spokojený.